Prvoligový zápas s lídrem soutěže Sokolem Pražským se litoměřickým basketbalistům vydařil. Domácí vlétli do zápasu a do konce poločasu se vypracovali 14-bodový náskok. Ani po přestávce se obraz hry nezměnil a litoměřiští si dokázali své vedení nejen pohlídat, ale ještě ho navýšili až na 21 bodů. Dvě vteřiny před koncem upravil Žampach stav na konečných 74-53 a Slavoj se tak posunul zpět na třetí příčku tabulky první ligy. Věděli jsme, že to bude těžký, hráli jsme s mančaftem, který je první. Připravili jsme se, myslím si, že taktiku jsme dodrželi dobře. Nechtěli jsme u některých hráčů, aby stříleli z dálky. To si myslím, že se nám podařilo zabránit Kroutila. Myslím si, že asi jsme udrželi víc nervy na úzdě při té tvrdosti, co v tomhle utkání byla.